jíst, potom na chvíli odmlka a potom se nám veřejné jízdy vrátí zpátky na okruh. Thank you.
zapaste. Všechen ten proces začal už v roce 2014, jenom 4 roky trvalo, než se vyřešily veškeré doklady a papíry, protože se kupoval v Argentině, konkrétně v Buenos Aires, a nakonec ještě byl zdržen i při clení, když se dostal do přístavu Hamburku. Nakonec v květnu 2018 započala jeho renovace do původního stavu a v tom stavu, v jakém jste ho viděli, tak se dostal zhruba za rok. Hnedka v zápětí taky vidíme sovětský tank, to už je T-34, vyrobeno bylo zhruba 50 000 kusů, vyrobený byl zhruba ve 30. a 40. letech minulého století a byl velmi důležitou součástí operace Barbarossa, která byla pokojená v podstatě nacistickou Německou, kde mělo rovnou soupeře. A taky už byl německý tank Leopard, to už je automatická převodovka, taky jsme to viděli, že technologicky už to je úplně někde. A tady ta trojice tanků aktuálně prází. Samozřejmě pojďte natáčejte a užívejte si to, protože tahle ta trojice tanků tady chvíli ještě bude kroužit. Prodali do Argentiny a pak už to známe z Argentiny, ho vykoupili milovníci z Plzně a díky tomu jsme ho aktuálně mohli vidět i tady. Teď už taky projíždí T-34, velmi známý sovětský tank. A hnedka v zápětí se ukáže taky německý. Let's build the end of the eagle.
Indie i na Blízký východ. Tahle ta T-72, co je zajímavý, tak by zvládla přežít i výbuch atomový zbraně, a to jak po technické stránce, tak co se týče posádky uvnitř. I přesto, že to je poměrně velký tank, tak posádkou tvoří jenom 3 členové, což není vůbec špatný. A v podstatě v době, kdy ho vyrobili, tak neměl na poli konkurenta. T-72 MK už za chviličku tady u nás na okruhu.